Ahoj lidi, já jsem DJ Mail a vítám vás u mého druhého videa Básníkem během několika minut, kde si udáme teda další básničku. Básnička teda bude mít název, jelikož je plno lidí, kteří chtějí vyznat lásku psaním, bojí se třeba osobně naznačit holce klukovi, že se jí líbí. A tak si teda napíšeme básničku, která se jmenuje teda Seznámení. A jdeme na to. Takže já teda to dám jako seznámení, ale vy si to můžete pomenovat jinak, třeba pro tebe nebo takhle. Takže teď tyhle sloky pro tebe začínám tu psát. Teď tyhle sloky pro tebe začínám tu psát. Vyril bych tvé jméno do nebe, je to vše, co chci si přát. Je to vše, co chci si přát. Mám to odzkoušený, na holky to fakt funguje, takže já si myslím, že pokud ty lidi mají rádi poezii, tak určitě se musíte bát. Takže tyhle sloky pro tebe začínám tu psát. Vyril bych tvé jméno do nebe, je to vše, co si chci přát. Nebo co chci si přát. Vedle tebe bych chtěla sedět. Vedle tebe bych chtěl, ježiš, já tam chybu, já se omlouvám. Chtěla sedět, obejmout tě a se líbat. Vedle tebe bych chtěla sedět, obejmout tě a se líbat. Do tvých nádherných očí hledět. Při procházce se s tebou hýbat. Takže já to teda zakončím zase třema tečkama, jako vždycky. Tak, začneme dál. Chtěla. Já to budu psát takhle, jako by to bylo prostě psaný za to. Poznat osobně. Chtěla bych tě poznat osobně. Ale bojím se tě zeptat. Já to zase tady trošku upravím. Chtěla bych se zeptat, ale bojím se tě teda zeptat. Miluju tvoje krásné vůně. Jen s tebou můžu volně dýchat. Ano, jak jsi teď poznala, miluji tě svým celým srdcem. Ano, jak jsi teď poznala, miluji tě svým celým srdcem. Vím, že jednou projdem trním, i když to spolu zažít nechcem. Tak, druhou máme hotovou, teď si dáme teda třetí, což už je koneční, takže seznámení přes písmenka. Vím, že to není, jak má být. Ty jsi ale můj celý život, jen s tebou chci volně žít. Snad si tyhle věty budeš číst
Potvrdíš to svým úsměvem. Snad si tyhle věty budeš číst, potvrdíš to úsměvem. Jsi jako moje kniha. Snad si tyhle věty budeš číst, potvrdíš to svým úsměvem. Jsi jako moje kniha. Provádíš mě svým úspěchem. Tímto video končí, já teda doufám, že se vám tohle líbilo, i když je to trošku delší, některé slova tam jsou teda naprd, protože fakt říkám, píšu to z hlavy, nepřemýšlím o tom, takže prostě snad se vám to bude líbit, každopádně určitě nebudu proti, když si nějaký slovo ode mě teda počíte, jo, nemusíte ani psát, kdo je autorem, prostě si to můžete vzít sami, já vám to povoluju a u dalšího videa, ahoj.